Jinak si vás Don Makaron kokot schlupatý, vole. Mago. No já si to měl být, vole, do real jam. Takže 4.31, jo, budu si pamatovat. Attempt. Jo, a za chvíli, jaký to bylo číslo? 4.38. To není pravda, my víš, máš 4.35. To je píčo, na zahra prostě. A to jako pro na YouTube, no, ten klip. Ne, co? Proč? 4.31. Dave Rage. Ale hovno, to nebylo public, tak moc. Public, ale. Hej, dobrý, tak aspoň mě tam zmiň, jo? V komentářích. Jo. Fucking description, jo? Teď už funguje adding na YouTube. A jo, vlastně, to je pravda. To tam poslal, nebo jako udělal včera. Ne, to nebylo včera, to jsem měl asi rok starý video, ale dal jsem to public. Nevím proč, protože to je... Jako to ti někdo poslal, nebo se byl přímo? Ne, to jsem... To je kamarád, vole, z GTA skupiny, vole, a on dělá breakdance. A on tam poslal tohle video, tak jsem to dal do mixu, vole, GTA FM, Rise FM. No to mi přišlo povědomí, no. Co tam hrál? Z GTA 3 rádio, no. Jo. Říkám úplně, to jsem už nikde slyšel, bro. Když máš na stream, máš má ovečko dávno spát. To zase není tahle songa, no. Songína. No. Angína. Vagína. Helenka. Pápl bych Helenku. Já jo. Teda já ne. Jak to? Ona je moc... Pick? Kurva, dobrý. Ona je moc... No to ne. Je orchestry, jo. Lol. The fuck? Flag, the fuck? Flag. Třeba na hokej, no, ale to je jedno. Ty děláš tu kameru, ne? Tak tu můžeš si tam točit s tou kamerou, jak chceš? Nebo co tam děláš vlastně? Že bych to natačil prle. Jo? Bro. Real shit. Taká velká kamera, nebo co to je? To asi nebude no. Canon, pičo, vole, z 90. Takový ten, no, vole. Je to taká pozorka větší, no. A pro jakou právě... to je televizi, nebo? To není pro žádnou televizi, ale to je jsem klub, že jo, tuhle kameru, ze kterých chci potom dělat sestřehy, že jo. I see, já myslím, že jsi, vole, fucking direktor of photography, vole, pičo, na Eurosport HD, vole. To je vole sport full HD, vole. A tam právě chodí jako jedno celá to, no. Šťabajzna. No ty už máš vyhlídnu to. No. To bych se nedokázal soustředit, pičo, to by mě ujížděla ruka furt. Kámo, ale dneska, ono, pičo, takový tajt, ty kokot legíny, co jsi to vzala, ty kokot. Hej, já jsem nemohl. Moje jeba komerčka, ty kokot, já nemám musel odejít tam z té místnosti, ty kokot. Lol. Kámo, zvedej se. Co děláš? Se jí aspoň zeptat, jak se jmenuje, pičo. Já vím, je to Lucka, co? Fuck, pause. Jo. A to jsi zjistil jakože stalking metod, nebo jsi si zeptal? Ne, jsem slyšel. Jo. Pino, ty Pepa, já co? Já si... Pepo! Co kurva? Počkej. That doesn't... Something is not right here, you know? Jo. Something is off. Ty pičo, tady by měl off? And the legini are not off, but something different. No. To ty víc třeba má off. Ty pičo, kdyby měl off, ty koko, tak jsem přeplatil to největšího možného týru, co tam je. Co? Jo, takhle off. Jsem to pochopil až tak. Aha, dobrý, no. Fucking coomer. No, more like doomer. Dámr, no. Dámr. Čo jsem řekl, OK Coomer, káva mi se aktivoval OK Google, hej. Jak pičo, jedna skurvená chlupatá.
OK, Google. No dobrý, já tam sluchátka totiž, vole. Jo, jasně, no. Teď jsem to řekl, tak to najednou to aktivovalo a teďka ne. Hej, hochu, jsi řekl koko, teď furt myslím na tu perel. Tě nesnáším. Já myslím taky, no, na něco. Ochu. A perel moc nebyla vidět, takže... Cože, počkej. Co? Nic? Péro bylo vidět. Ne, do píči. Co děláš? Jo, právě. Teda co? Nic, já hraju, já už no... Abych něco řekl, ale to je PvP, takže nemůžu. Full focus, no run, no out. Jo, to zjistil jak, že to je PvP, vole, s těma jumpama, vole, co tady provádzám. Protože dáš, že nevrli na Frostry a v Industry Baby dáš... Ale actually na to mám strašně, actually mám na to jako konfidenci teď, extrémní. Že fakt si myslím, že to dám na první, ale určitě to, se to tak nestane. Víš, mi se na to péro, víš? To ti zvýší tvojí content. Hej hochu, no do prdele. Jo? Cože tam? Kurva. To je extrém. Já se nemůžu třeba na tu Fifu, kurva. Se furt vybavím ty vole. Fifinku. Já se teď... Fifinku. Já ty teď vole představím ten úhel pohledu ty kokot. To osvě... No, dobrý. A jak je daleko? Kamu. Jak daleko sedí? Kamo... Co, a ty jsi... sedí? Ono stojí, že? Jo, no, pravda, no. To je ještě lepčejší, teda. To je, kamo, ani ne metr. To prostě, fakt? To nemůžeš, kamo, prostě jako uhnout tou hlavu. To prostě nejde, vole. Paus? To prostě máš furt na očích. Real shit. Ale teda má hrozný smích, no, ale to jí neříkej. Jo, já jí to hned řekl, to napíšu, kámo. Ej, Lucko, nebo Pepo, nebo pičo, jak se jmenuješ. Já nejsem Lucko, já jsem operovaný Pepo. Já jsem Josef. Josefína Mucenbacherová. Mucenbacherová. No píči, co dělá furt, skáče vole jak kokot, kamzický, kamzičáťácký. Ochu, ale nevíš, až bude zase léto, no to jakoby nedám podle mě ten zápas. Ty takhle stolkuješ celý rok, jo? Už druhý, co? Vol. To je, ne, nestolkuju, what the fuck, halo? Já jsem slyšel jí jméno, jak tam někdo takhle oslovoval, a ona se na to ozvala, říkám, aha, že Lucinko, jo? Not a bad fucking name. Yeah, actually. Well, ale Eliška je fucking Eliška, you know, but still. It's quite good. Jako, pozor, Lucinko, jo. To máš rád. Tohle nemůže jít public. Tohle nemůže jít public, halo. Já to stejně zase pojmu ve někde. Farmě, vole. A jo, drátky, tak zavku bude farmaciu jump. Zostali luzu 20 vteřin, vole, ani jsem nic neudělal pořádně. No právě, že jsem nic neudělal, pičo. Já jsem si chtěl být z času. Dobrý, já už to fakt nedávám, tuhle skurvenou hru, vole, mám chuť vyjebat tu myš už. Teda jevnou s myší. Pojďme ta holka, už se vyjebat myš, ty kokos. Jo, dobrý, vole. Hej, já nevím, jestli to chci ale pokračovat, tady tu sračku pojebano. Second try. Jaký bylo ty číslo vůbec? 4, 2, 1. Teda... 4, 3, 1? 4, 3, 1, bro. Jo, to je atem hnedka potom, what? No. To je dobrý, viď, ty kokot. Mlácení ty vole... ovláče do nosu, ty kokot, a... pak tady vole probíráme vole... Bro. Shut up. Seš fakt dobrej. Máš to šmejde. Eliška, vole. This fucking reminds me something. You know? Tatabáček.
tohle se bude hodit. Anára. Máš to, šmejde. What the fuck? Ty jim teda dáváš. Otáček, pohoda, otáček. Klídek a tabáček. Kolik to píská? A turbo. Tmychadlo. Blíny čím dál víc. Lean up. Sub 10, ty vole. Never, ever. Happening again. Žádný nelze nebrojku. Vybeš ty ze svýho kalendáře. Ale adresáře? Aha. Fucking... Shut up. Pepička. Eliška. Kalendář. Aha. Je tam někdo, nebo tam je adresář? Adresář, hej. Fuck. A někdy jsou piče. Ty kokot. Míša Davidů, ty vole. Uzi Davidů. Mejdan, mejdan podle plánu. Mejdan. Klenici, vole. Kurva. No píče, vole, přestaň bourat už, kurva. Teď jsi tam zboural, vole, všechno, vole. Do cesty, kurva. Bože můj, ty vole, nemůžu z tohohle. Ty
Já si teď žina, ty kuky. Já taky, kámo. Vagina. No more vagina today. I mean yes more, but not no Gina, you know? Any Eugina, you can tell your family. Super. Super kára. Pičo jedna vyjebana. Super kára. Rebelové IST. Šule mi šumí pod koli, vole. Řítím se jako drak. Ty magové. Tuká opádí. Na cestu. Hej, kam z oký bing, já už to znamená přijat zase do playlistu. Nos. Hej, já tam musím moje pápnout, ty kokot. Unlucky. No. Potom nebude Mickey G, ale bude tam, vole, kokot. Hej, tam, vole, zima. Chladil. Zima. Tak se jmenuje Milan Chladil. Hovno. Jo. A jo, lo, tak ten zima, to je vagina. Yep. Engine, you can tell your family. Ngit. Den fuck the Peaky Blender. Pádí, cestou na cestou. Tam sněží. What? Cože? What? Co? Kamo? Tak to jsem to nepochopil teď. Já jsem se zasekl na kameny, tak jsem to chtěl resetnout. A mě to spavnulo před ten finish. Aha. What? Fucking God is watching me, you know? Or I don't know. Píčus. Běžel. Jo, teď mě to zase vojebalo, o jeden checkpoint, skurvenej. Stop watching me, you fucking cunt. Okay. I meant God, you know? Ale kurva, zase mě to... A už to je do prdele ten run, vole. Mout musím. Vysoký já. Papnu ho do tréné. Magor, ty vole. Rovný má noha, má. A já ho nepápnu. Já se ráda smočím. Čím. Nout musí. Utržená prda do piči. Gol. Oh, fakt že jo? Ne! Na prankový čáře ten zmrt se vyndal. What the fuck, Tas? Tas, vole... Tvojí Tas? Turn, jop. Rovný má noha. To byla jízda. To byla jízda, pindourku. 34, to už je zase minuta v píči, vole. Ty vole, ty pindure jeden pindurovatej.
A je to... Pět, vysoký jako já. Napni ho do trenek. Dobrý, mám smysl gol, ale fucking vyběhnul jsem s brankářem a bad bu. Pič. Malá domů. Malá domů. Domů? Mladá domů. No. Mladá domů, ne asi. Ježiši, to nedával ty vojsi tady. Jsou perly, fakt že jo, perly ze světa, ty kokor by steak. Pěkně jo. Jsme to dopracovali teda. Jo, jsem úplně v perly z toho. Ne. O, aspoň pitlík nám tady bude hrát. To není bohužel Deutschland, co, od Rammsteinu. Ne, to jsem nejlepší version. Tesla paprsky, hej? Tesla paprsky. Čo, já jsem nezaplatil tiket, ty vole. Když jsi nezaplatil, ty vole, neměl jsem na autě, ty kokom, vole, fucking pitlík. Hej. Co máš, alo, ty škaredy? Už byl docela nahraný, to se poblej, podle mě. No, já to, I have it under control, you know? Not like my keyboard, but... Ten můj čuráček... Ten můj čuráček, brouku. Ty chceš to špuse. Taky potichu, vole. Jo, tak nesprituj. Můj pitlík, pičo gol. Jen ho pěkně přežvíkej. Teď mám koule spocený. To tam asi nepádne, co? Nepádne? Nepápne ty kokot. Nepádne, no tam bus. Tím pádem to tam nepádne. Zamraj si kokot. No jasný. Mickey Mouse. Miláši, brejky. Mýho pitlíka. Máte, co si zasloužíte. Jen ho pěkně přežvíkej. Den nemýdej. Do píči. Já mám koule spocený. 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 Kokot. Spocený. Spocený. Jako piča. Mýho pitlíka. Mý problém. Teď jsi tam posral, jsem to slyšel. A zase. A jsme tady zase. Jak vrtáš pod vodou, ty vole. Tak jsme v sumr, že jo. Mýho pitlíka. Mýho pitlíka. Hej, Pito, to dělal nebrnkářem jako proti mýmu to? Brnkář? Se jdu brnknout. No. Týden nemitej, měla skrámy zpoždění, a teď mám koule spocený. Doprava. Doleva. Dobrý, nejdu Vojta Stratu, seru na ní. Ne, teda to jako mohl bych, no. Je to ještě teda, no. Je, no. Ale já z nich chci něco dostat, actually.
Sice to bro, to nemůžeš. Jo, shut up. To nemůžeš. Však vole, to tam může být public, tyhle video. A jo. Mám kvůli spocený, vole. Co kdyby to byl gold právě díky Vojta Skipu? Tak jsi prdeli, já taky, jo. No spíš hlavně já, vole. Já už ani nevím, co tady dělal. Fucking... No to je jedno. Because, vole, fucking Lucinka come to see me, vole, no. Piči, no, já jsem vole. A tak ty vole. Tak jako, já bych byl rád, kdyby, že jo. Kdyby... Já se. Kdyby kumla. Kumla sun. Při nejlepším. Jen. No to ne, jestli to je Pepa, vole, tak jsem v prdeli, jako, no. Kum jako kum. Skunk jako skunk. V prdeli, hoši. Hoši, jde co, no. Králům koruny, pápnu něco do huby. Králům koruny, pápnu něco do huby. Ty už to bylo godlike skrka, možko. Bylo to actually Vojta Stret, first try? Já jsem nešel pro Vojta. Jsi nešel pro Vojta, co? No to je pravda, no. A teďka má nějaký klid. 14 vteřin to saveuje, ty vole. A to podle mě víc, já jsem tam pojebal něco. Že nebyl žádný do píči, vole, kurva. To mrdám, to je tu skurvenou ztratu, vole. I know you, you know. I know you know me, you know. To je za Helenu. 42 flat samo v besteril. Pogchamp. No a ještě můžeš furt že ho dát gold v Neverlandu, o, tak o 30, no. To je za Helenu. Králům koruny, pápnu dika do huby. Kurva, gol. Ten píči, vole, já jsem zpíval, soustředím se víc na zpěv, jak na tu, na Fifu. Na ne, fucinku, co dělám, vole, do píči. To v prdeli. Já jsem jel zpátky na farmu, já jsem píča, vole, fakt. Pápnu dika do huby, králům koruny. Pápnu dika do huby. Bom. Oh, hovno. Jo, ne. Pak je ne. Pogrcej se, Magore. Pogrc. Hej no. Kogrc. Teď tudy. Čo je strašně svědí levý ucho, kámo. Teď tudy. Teď tudy. Si můžeš jít umejt. Tam máš to, vole, fucking švába, nebo co tam má, vole. To máš z těch blech. No blech. Teď tudy. Bro, fucking šváb. Sakra, to byla šlupka. Jo, teď, jasně. Tudy má. Tudy má. Říkáš to teď tudy. Teď tudy. A hnedle vedle. Nesmysl. Říkám to dobře. Nebo že by přece jen... A teď to vem. Králům koruny, pápnu dika. A teď to vem. Hej, kámo, to už nehraje. Teď tudy, teď tudy. Co je? Nic. Hele, Kerry, co bys řekl teď? To by myslel lepší, vole. Jo, už to vidím, Lerik, teď tudy, teď tudy. Tam byl ten šišatej kámen, ten si pamatuju. Kámen, teď tudy, teď korun, tudy. Pápu dika dojde. Tudu. Vůdce do huby, ne, dobrý. Pápnu Pepu do huby. Pepovi do huby. Máš mikrofonou. Do psí kundičky. Zuzuzu, toto je můj mikrofoneček. Zaspěvám svůj song. Můj mikrofon. Já jsem malé bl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 
druhům do huby. A je to.
Milimudu. Hej, to se fakt na to jako hodí všechno. Nevím, no. Nejvovi, do huby. No, dobrý. Cum. Cumnu ho do huby. Nejvovi. Co? Dělohu. Dělohu humy. Dělohu. Dělohu do humy. Humy ho dělohu? Do huby. Co? Jo, co dá to? Ha? Tohle je můj mikrofon. Počkej, jak jako ztrácím čtyři... What? The fuck going on? Ale jako tady nemůžu dát goldisko, no, protože vole... Protože babka RNG, no. Babka skip. Babka skipu. Hej, fouly, ne? Ne? Tak ne, no. Jak se jí zmrl? Já vám zaspívám svůj song. Já ti zaspívám svůj song. A to je ta lepší verze, jo. Jaká je horší? No ta originální. Bro. To jo no. Toula. Jde nějaká mladá kráva. Je na houka, fízly už jedou. Fisti už jedou. Bude se rvát. Pičo, actually, dobrý zatím. Ona mysnula jednu šotu, kámo. Ty už můžeme gold, no. Nice. The fuck is this RNG? Jako goldošné, no. To lůzneš hlavně, že jo, všechno. Šmátrání. Jedenáct, dva. Taky mu konečník! Na hajzlu taky. Kámo, ta myš, co to furt dělá, ty vole, prostě. Aha, to jsem nějak mysnul, actually. Ne, mě to furt jebe s tou myší, vole, já nevím proč. Takže jsi nebukupal tu myš, co? Co je myší, vole, to je tím inputem, ty vole. Etebou, lol. Tak tadyhle spawny třeba tady nikdy v životě nebyly. To je bez tak nějaký rare spawn, bez tak. Vidět. Jeho kaďák šedej. What do you mean, Ado? Na ty spawny nebo na ten můj, you know, můj představivost? Dáváš, vole, představy. Představivost mi dává zabrat. Jo. Víš, se kranování evil, je to vždy takhle, že?
ordinace. Konstýho dílu je dojemný monolog, kde brečí Petr Rychlý. Gynekolog. Pápnu ho do huby. Jako kartáčok na zuby. Všechny škopky. Škopková růžena. Do psí kundičky. Skoro. Já ten gol náske ještě dám. Dejve? No? Second try. Wait, what? Já jsem to neviděl, do píči skurvená FIFA vymrraná. To je super, no? A co jako? Nevím, jsem nasadanej, protože to je spíčenej run zas, že jo? No, jasně, no. Ne, je to dobrý, vole. Ne, není. Je prostě fucking rollercoaster. More like, vole, traffic light run. To je, no. A tak jako praktic dobrý, no, akorát. Trošku ruskej, ale. To už jako víš, jak ten Neverland už jako dát příště, nebo? To prostě tak dát. Já nevím, já jsem se to prostě nějak naučil. Musím na druhý konec. To je dobrý hlavně. Takže furt tam máš v tutovkách free 10 sekund možná. Tak to. Jestli to byl second try. Bohučky možná bude mít. Že doma, jdi do prdele. Jo, vlastně počkej, mi nemluví. No. To jde ti skvěle. A už mluví, popřím. Bože, no má, jdi opa. Ale i to je pěkná kráva. Kráva. Zaklínače, come on. Na diku. Oh, wait. Máže, mama, jdo. Jdo píči, vole, to je za nahrávku tohle. To je ti skvěle, máže, mama. Jdi do prr, odpřeschni, krávo. Gulášek. Pápní gulášek. Máš trenky a gulášek. Co? Bra. Jak ne, no? I can't. To dej ti skvěle, máže norma, jdi do prdele. Máže norma, pápni do prdele. To tež, co jsem. Na 25 to jsou beans. Uf, humy. Píš to jenom se za song. Mám chutit normálně saveless. Ne, to nepůjdu. Abych se nasral akorát zbytečně. Bro! Já budu frigitní ty kokos týhle hry skurvený. Domů vrátím.
Limberéti brýlku. Vyhodím si ho a půjdu spát. No asi, average. A. To Pepe Gal movement, ty vole. Again. Do píči matky. Co to bylo za nahrávku zase? Hledá nevěstu. Ano, nevěstu. A jelikož je fandou incestu. Hodně jolo, no. Že seš normální, když... Brácha tě šoutu. Proč pojebej, pojď pojebej mě válci, aspoň jednou už. Jo, no ty doby, co budu řekl, pojď si mě to ještě nepřesnal. Genitálně. Hej! Fucking man. Gold? Pojď. Rozstřílím tě na hadry! Dobrý. Pičo. To nedám už, vole. Pararam pa pa pararam pa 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 pa